Wow! Dámy a pánové, vítejte u našeho společného videa, když se zahrajeme Charlie Challenge. Charlie, seš tady? Ne. Dáme natočit něco jiného. OK. Dámy a pánové, čus! Čau! Vítejte u našeho společného videa s Mentem. Ahoj! Dneska jsme si pro vás připravili video, který není vůbec připravené. Čau! Nazdar! Náš plán B, co natočíme místo Charlie Challenge, je co bys raději? Would you rather to? Hedí, by si pořád říkal jenom pravdu, nebo říkal jenom lež? Tohle je podle mě hrozně těžká otázka, protože když budeš říkat jenom pravdu, tak ti lidi budou nenávidět. Představ si, přijde tvoje přítelkyně, bude mít naprosto jako odporný šaty nebo cokoliv. A ona nikdy nemá odporný šaty. A teďka lžu nebo říkám pravdu? No, a... Nelžu, fakt má a hezky. Zeptá se tě. Hele, nejsou ty šaty hnusný na mě? Šel by si po ulici a prostě nahlas by si říkal jenom pravdu. Ne. A viděl by si prostě někoho šarednýho a řekl by si, Ježiš, ty seš tak hnusnej, pane bože! Kdyby si musel říkat to, co si myslíš nahlas, to by bylo vlastně. To by bylo horší, ale říkat pravdu je podle mě v pohodě. Tak to je v pohodě. Říkat pravdu je v pohodě, protože to by si odpovídal tu pravdu, jo? A takže kdyby vlastně si chtěl držet hlubu, tak by si držel. Říkal bych radši pravdu. Taky. Je to 80%. Hezky pěkně. Okay. Měl bys raději vtipně obrovské nohy, nebo vtipně obrovskou hlavu? Tak kámo, já bych radši bral asi ty nohy, protože vem si, kdyby si přišel s tou hlavou. Počkej, takže jako bys si měl nohy jako clown. No jako jo, protože to aspoň nějak jako můžeš schovat, ale ty budeš vypadat opravdu, ty jsi vypadal jako balón celou dobu. Takže by si měl radši takovýhle nohy. Ale to jsou obrovský nohy, ne, ty boty nemusíš mít taky, ani ponožky nemusíš prostě bys měl takže, obrovský nohy. Takže by si měl radši takovýhle nohy. Měl by si takovýhle nohy. A ty bys si měl jako mnohem radši takovouhle hlavu? To bys si chtěl být ty, jo? Na místo těch nohou. Jo, takhle velký nohy bys si měl. Já bych to využil, vem si, že já bych měl... si, že by ti ty nohy smrděly. Vem si, kolik smradu by to bylo. Já bych je využil ve sportu, já bych chodil plavat a tím, jak měl obrovský nohy, tak já bych mohl plavat fakt rychle. Já bych to využil a byl bych nejrychlejší plavec na světě. Ty jsi skoupil, to bys byl velká hlava. Ty jsi skoupil nedávno auto. Jak by si řídil auto s těma nohama? Teď by se ti nevešly ani do toho prostoru. Kdo potřebuje auto, když je nejrychlejší plavec na světě? Tím pádem si může dovolit vlastně řídit. Ale ty bys byl diskvalifikovaný. Ty nohy by byly tak těžký, že by si to nezvládnul s nima. Viděl jsi paralympiádu někdy? Ano, ale ty nohy by si měl tak těžký, že by si nebyl schopný ovládat, podle mě. Tak dobře. Blbost. Jako ty si myslíš, že s tady tou hlavou by si celou dobu chodil úplně bez problému, jo? Ty by se každou chvíli takhle lámal, ty jo, a říkal by si, dobrý den, já jsem takový speciální, ben. A hlavně si vem tvojí mámu, tak kdyby tě rodila s takovou hlavou, kámo, to by si no a jako další těma... Grand Canyon. Ok, zjistíme, co má víc. Všichni by radši měli velký nohy. A oni si neuvědomují, jak velký nohy, pro ně jsou 45 velký nohy. Jako Gogovy nohy, jo. Jednorázovku, anebo kamarádku s výhodami? Kamarádka s výhodami, jednoznačně. Tak to je asi jasný. Že jednorázovka, tam pořád ta holka ještě neví, co má dělat, ale kamarádka s výhodami se to naučí. Nechtěl jsem to rozebírat dopodrobna, ale máš pravdu. A myslím si, že souhlasí většina lidí. Všichni s námi souhlasí. Ne, že bychom to tak měli, jenom jsme odpovídali na otázku. Samozřejmě, my ne, protože já mám přítelkyni, my nemá, ten to tak má. Být olympijský hráč tenisu, anebo být olympijský hráč stolního tenisu? Já bych chtěl být dobrý ve stolním tenisu, na olympiádě. Podle mě to ale není tolik peněz. Kdybych se rozhodoval srdcem, tak bych dal stolní tenis. Kdyby mozkem, tak bych si vzal normální tenis. Kdyby si byl dobrý, kámo, kdyby si byl fakt dobrý v normálním tenise, tak by tě to bavilo víc. Mně přijde tam, když využiješ celý tělo, to prostě jak... Mně přijde... Pam! A lítá to tam všude, tady u tenisu je neděláš. Mně ale přijde kam... No tak to neděláš. Ale jo. Počkej. Vidíš, jak je dobrý? Vidíš, jak je dobrý? To je prostě ale Číňan, ty nejseš Číňan. Ale byl bych v tom taky tak dobrý. Ne, nikdo není lepší jak Číňan v nějakém sportu. Podívej se, jak jedou. To je zpomalený. Dívej. To není zpomalený. To je zpomalený. Není to zpomalený. Je to zpomalený. Ne, proč by to zpomalovali? Každý by to chtěl vidět na maximum rychle, jak to tam lítá. Pam, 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 pam. Ne. Ale podívej se tady na toho týpka. Tady na to, ten pojede určitě rychle. No, protože pojede proti stolu. Hrát se stolem je teda fakt umění. To je proti hráč teda jako svině. Podívej se! Podívej se, jak jede! Podívej se, jak to je zábavný, jak to je záživný, podívej se na něj! To chceš být ty, jo? Podívej se na něj! Chtěl by si být takhle dobrý. Podívej se na to! Ale ty bys si opravdu radši dělal tohleto, jo? Mně to přijde hrozně. Ono to kleplo do ksichtu? Fakt? Počkej, kleplo to do ksichtu? To musím vidět. Kámo, mě to přijde... Jo? Jo! Já bych byl teda mnohem radši normální tenista, kdybych okay, to byl dobrý. Dobrý, jo. Tak jo.
No, wow. No, wow. Super. Bojovat s Voldemortem, anebo bojovat s Freddy Kruegerem? Já, záleží jak moc dobrý bych byl, kdybych byl Harry, tak bych fightoval s Voldemortem, protože vím, že bych vyhrál. Ale ty bys nebyl Harry, ty bys byl Mend. Já bych chtěl zápasit s Voldemortem, aby mě naučil čarovat a pak bych s ním byl kámoš. Jak bys se skamarádil s Voldemortem? Jsem prostě dobrý. Já bych mu ukázal... Na chvíli, co by tady přišel rady a udělal by, tak by vás všechny upálil. Já bych počítal s tím, že přežiju a bojoval bych mnohem radši s Voldemortem, protože Voldemorta zná víc lidí a bylo by mnohem víc cool říct, hej kamo, já bojoval s Voldemortem. Je to pravda. A easy business. Hele, Mente, ty nějak jako utíkáš, už tam v tom obraze nejseš, už jste nechci být jenom já. To nebylo, aby se zvrátil, já to jenom tak jako říkám, to vypadí. Zabít někoho a nikdo by o tom nevěděl, anebo nezabít nikoho, ale všichni si myslí, že si nikoho zabil. Já bych zabil někoho. A nikdo by o tom nevěděl. Jako zní to hnusně, ale asi to je... Protože vem si, že teďka jsi v tom vězení a celou dobu si říkáš, ale já ho nezabil. Ale zase si představ, že zabiješ třeba mámu od dětí. Ty seš ale, tohle to nemůžeš říct. Fakt. Ne, zabiješ Hitlera, zabiješ Hitlera a nikdo by to nevěděl. Představ si, Byla to sebevražda. Já jsem asi větší svině jak ty, ale já bych to udělal taky, ale co si budu... Políbit bezdomovce, anebo olíznout někomu špinavou nohu? Já bych políbil bezdomovce. Kámo, ten bezdomovec může mít žloutenku a chytíš ji instantně. Já jsem očkovaný proti žloutence. Tak nějaký tyfus. To jsem taky očkovaný proti tyfusu. Mám malárii. Jak by mohl být bezdomovec v České republice malárii? Byl někde v Africe. A vrátil se do České republiky a přesně kvůli tomu nemá žádný peníze a proto skončil na ulici, protože jenom rozfofroval ty Africe. Že by umřel. Neumřel by. Nevylečíš se jen tak sám od sebe z malárie. Nevylečíš, on ji prostě má a umírá na ní a ty ho jdeš políbit. Chápeš? Malárie se nepřenáší polibkem. On by mu krvácel red a tobě taky. Podívej se, tohle by si olízal. Ty vole, co je? Musk him. Já radši bych podal vážně pusu. No tak. Podívej se, zase další hezký chodidlo. Come on! Prčit! Podívej se, vidíš tam tu nohu? Vidíš tam tu nohu? Vidíš tuhle nohu? Oh shit, kámo, to tam nemůžeš dát. Oh! Ty červy! Co? Ne. Kámo, tak jsem představ, že by si tuhle nohu musel olíznout. Já bych olíznul tu kost. Ty by si prostě dostal nějaký hrozný infekce a já bych si líznul červíku. Oni by fakt radši políbili bez No toho. Jasně! Plavat v bazéně plný exkrementů? A nebo si zabořit hlavu ve sloním zadku? To druhý by ti mohlo dát teoreticky nějaký vzdělání. Protože vlastně... Vzdělání! Že by si zabořil hlavu do sloního zadku by tě dalo vzdělání. Ano, protože... Co jsi studoval, Mente, za školu, prosím, pěkně? Zoo jsou lidi, kteří čistějí zadky elefantu, počkej. Jo, ale tím, že tam strčí ruku, ne hlavu. To se fakt jako dělá, oni mají na to takový obleky. Že on na sobě ale nemá žádnou masku. Aha, ne, on se nejsednul. No, to neměl žádnou masku. Co? On ten slen používá člověka jako dildo? Tady to je prostě, že by to bylo jako kdyby si do čističky vlastně skočil. Není to specifikovaný od koho, to je to prostě namixovaný. Tady to je slon, který jí jenom dobrý věci. Jak to můžeš vědět? Je zdravej. Ne. Ten slon má herpes v zadku a ty si tam teďka strčíš hlavu a otevřeš tam oči a pusu a nadýchneš Sloni se. Sloni nemají herpes. Třeba jo. Fakt jo? Herpes virus. Já bych mnohem radši plaval. Ha. Já ne. Jseš prase. To je fakt nechutný. To je ty bys fakt tam fakt radši strčil hlavu. Vem si, že ji vytáhneš. A co ji vytahuješ? Tak všechno, co v tom je. Si takhle zalývá do nosu, ne. Do pusy. Já bych tam zacpaný nos. Ne! To prostě nedá. No jakoby teď, když se na to koukám, tak bych tam nechtěl dávat hlavu. Napiš tam, swimming in poop. Jaj, to je nějaká bahenní lázeň. Ne, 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 to je kanál. A teď si přece... Oh! Co? Co? On se potopil! Jo, hele, potopit se v takový
téhle lázni je ještě horší, než tam strčit tu hlavu, to uznávám. To naprosto uznávám, že bych se musel potom jít to... Ale mě co udělalo tak zle, že on to nezablej. Mente, to rozdejcháš, nemusíš chodit na balkon. Špano, bude fakt blbě. Podívej ty čokolády. Hele, už mu není vidět ani obličej, jak je celý černý. Vypni to! Počítejme s tím, že se nepotámíme. Když jsme se nepotápili. Jo. Když jdeš plavat, tak si potopíš hlavu. Nepotopíš. Ano, ty lžeš, ne. Ty lžeš. Viděl jsi někdy plavat s ženskou? Ta vždycky celou dobu obličej. Ale ty nejsi ženská. Ty nejsi ženská. Nintendo DS nebo PSP. PSP. Je to vyrovnaný. Skoro. PSko vyhrává. Žít v anime nebo v Disney pohádce? Disney pohádka. Já nevím. 100% je Disney pohádka. Ale vím si, že anime. Hadouken! To chceš prostě. Anime. Já bych radši Disney pohádku. Kagebunchino jutsu! A byl bych tady 10krát a udělal bych 10 vlogů naraz. Dobrý, dámy a pánové, já si myslím, že tady to stačí, natačili jsme to, bylo hodinu skoro. S Mentem jsme natočili společný video Cuphead, takže jestli jste naho neviděli, koukněte u Menta na kanále, je to tam. Dobrý, mějte se parádně a zatím, čau!